Ahoj, vítejte u mého nového videa. Moje dnešní video je o nejlepších vánočních vůních ve svíčkách. Já jsem totiž pro vás vybrala ty nejlepší vánoční vůně od značek svíček, které jednak máme ve světě bytových vůních a jednak je mám vyzkoušené a mám je moc ráda. Prvotně jsem si chtěla a slíbila jsem si, že od každé z té značky udělám jednu, maximálně dvě vůně. Moc se mi to nepodařilo, takže předpokládám, že to video bude trošku delší. V každém případě, podle čeho jsem ty vůně vybírala, podle toho, jak se dotkly mého srdce, jak umí nádherně vykouzlit takovou tu předvánoční, vánoční atmosféru a některé ty vůně jsem vybírala i podle balení, protože vypadají, uvidíte, fantasticky. A ten výběr je dost pestrý na to, aby každý z nás, kdo si nějakým způsobem dekoruje Vánoce do svého stylu, našel ty své. Tak můžeme začít. No a první ze značek, kterou tu mám, je americká značka Voluspa. Vám ji takhle ukážu. A první vůně je Kaprklou, což je vánoční vůně, ve které je cítit, já s ní cítím takový ten vánoční punč a koření a hřebíček a ono je to takové zaobalené i karamelem a ambrou. Nádherná vůně a co je na té svíčce krásné, je i provedení, takže mě, když to přišlo poprvé do ruky, tak mě ve výsledku bylo asi jedno, jak to voní, protože už mě jenom ten obal krásně překvapil a i ta vůně je úžasná. Vevnitř je plátkování a ta svíčka nádherně, když hoří, tak vám krásně prosvítá. To je první. Ale Voluspa má víc krásných vůní a tak jsem se musela vzít i druhou, která je vánoční a je to zlatý pomandr a hinoky. Takhle ta svíčka vypadá. A v téhleté vůni je koření. Je tam jalovec, je tam citříž a ten, kdyby vás zajímalo, co je hinoky, což máme krásně popsané i v e-shopu, tak je to strom, který má takový podtext takových ovocných citrusových tónů. Takže oproti tomu pomandru je tahle ta vůně víc ovocnější, citrusovější. Ten kokosový vosk, který je vevnitř, je úžasný, že ta vůně vám rychle udělá jezírko a velmi intenzivně prostor provoní. A co se mi na tom moc líbí, je to, že vy prostě nevyhodíte určitě tu nádobu. Je i nádherná potom na dekoraci. To jsou moje první dva vánoční typy. Rozpovídala jsem se, tak půjdeme rychle dál. Další, co tu mám, je americká značka Rewind. Takhle vypadají svíčky. Já tuhle tu značku mám ráda z jednoho důvodu a to je to, že oni používají recyklované vinésko. Takže v tomhle tom to je skutečná láhev od vína, která je seříznutá. Ono na každém tom skle je potom i trošku vidět takové ty nedokonalosti při tom řezání, ale to má i tu autenticitu. A na každé té svíčce je i vosková pečeť, je tam napsáno, kdo ji plnil a kdy ji plnil. No a na Vánoce má dvě krásné vůně. Jedna z těch vůní je víno pod vánočním stromečkem, ve kterém je jehličí. Jsou tam takové ty stromové, jalovcové tóny. A druhá z těch vůní, mimochodem tady je taková jedinečná vůně, jinak oni mají nádherné vůně merlotu a podobně. A druhá, která si myslím, že je ideální na Vánoce, je jablečný mošt. A v tomhletom provedení je skořice, je tam jablíčko a tím, že ten vosk je v tomto případě sojový, tak vám nádherně vede svý vůni. A je to taková ta svíčka, kterou když si zapálíte při posezení s přáteli uprostřed stolu, tak vám ta vůně nevadí a není vám z ní špatně. Je opravdu taková prostě přijatelná a ke skleničce vína úžasná. Mně se to Rewind líbí i z toho důvodu, že pro mě já ji vnímám jako značku pro někoho, kdo, když má v životě všechno a vybírá jen takové ty věci už navíc s tím příběhem, tak to jsou tyhle ty svíčky, mimochodem originály. A je to vůbec první značka, která přišla s touhletou myšlenkou a mně se to líbí. Líbí se mi, když ty věci mají příběh a když se těm věcem dechuje druhý život. Tak to je Rewind. Další vánoční vůni ve svíčce mám od Max Benjamina. Tady byla ta volba jednoduchá, protože Max Benjamin je značka, která je jako jedna z mála v
podstatě vůbec nedělá vánoční vůně. Takže jejich vánoční vůně hřebíčku a z kořice je prostě jednoduchá vánoční vůně. Tím, že má 3 druhy vosku, ta vůně se krásně nese. A pokud jste milovníky skořice, typické takové té čisté skořicové vůně, té skořicové tyčinky, jako je třeba v esenciálním oleji skořicová kůra, tak s touhletou vůní budete spokojení. Další značku, kterou tu mám, tu určitě znáte od nás z katalytických lamp, je to Maison Berger. A Maison Berger v letošním roce přišel s kolekcí svíček. Teda oni už měli pár svíček v loni, ale mě nějak nezaujali. Ale od začátku letošního roku my už ty svíčky do nabídky i světa bytových vůní dáváme. A na Vánoce mají vůni, která se jmenuje intenzivní třpit. Kdo používáte katalytickou lampu a loni jste od ní kupovali oblíbenou náplň intenzivní třpit, tak letos je i právě v téhleté svíčce. A tohle je jiná vůně. Je to vůně šampaňského, je to vůně grepu, je to taková ta vůně takových těch bublinek slavnostní. Co mám na téhleté vůni ráda je, že když si ji doma zapálíte, přijde vám návštěva, tak vám ji nerozklíčuje. Není to přesně takový typ vůně, kdy mi někdo přijde na návštěvu a řekne, jo, tobě to tady hezky voní skořicí nebo jehličím. V tomhle tom ne, oni se budou ptát, co je to za vůně. A mimochodem, ona tak jako povznáší mysl a je taková radostná. Takže musela jsem sem vzít i Maison Berger a jejich vůně intenzivní třpit. A podobnou další vůni tu mám. Možná tu značku neznáte, je to značka Springer. Takhle vypadá decentní černá svíčka. A je to vůně pomeranče ze skořicí. Springer má 100% sojový vosk, obsahuje esenciální oleje a my používáme Springer ve světě bytových vůní k profesionálnímu provonění do velkoplošných přístrojů. A oni poslední dobou začali dělat interiérové vůně a právě nejprodávanější vůně, která vůbec byla pomeraň ze skořicí. A pokud si ji koupíte v té svíčce, tak budete cítit, jak když si opravdu do aromalampy nakapete esenciální olej pomeraň a skořice, protože tak intenzivní a krásná je ta vůně. Takže čistá vůně pomeranče ze skořicí a velmi intenzivní určitě od Springeru. Další značka, která se tady tak na mě dívá, je Milk House. Ukážu vám tady rozpálenou svíčku. Milk House je další americká značka. Oni si pěstují vlastní sojové boby k tomu, aby vyráběli sojový vosk a dělali z toho vůni. Jsou opravdu vysoké kvality. A co se mi na tom líbí? Pokud jste alergici nebo astmatici, tak Milk House říká, že zrovna i pro tyhle ty lidi jsou ty vůně dobré a vhodné a nespůsobí jim takové to těžko na průduškách anebo špatné dýchání. Takže doporučuji vyzkoušet ten Milk House. Tuhle tu svíčku pálím, já už ji mám doma snad přes 2 měsíce, vždycky na chvilku zapálím, že ta vůně mi přijde hodně silná. A na Vánoce jsem si vybrala vůni jablečného štrůdlu. Protože ten štrůdl mi prostě přijde s těmi oříšky a jablíčkem a vanilkou a koření, takový hřejivý a příjemně vánoční. Tak to si dovedu představit, že prostě teď v tom předvánočním čase, nejenom představit, ale tu já pilně pálím, takže s tou mám moc dobrou zkušenost a líbí se mi i v tomhletom provedení. Jinak vám ji musím ukázat i v takovéhle krásné skleničce, protože to je podle mě i super dárek. A tahle svíčka má i 2 knoty. A už i zastudená, ta vůně nádherně voní po tom koření a po těch jablíčkách, po té sklizni a to všechno, co vlastně se nám pak překlopuje do těch Vánoc. No a protože ten sojový vosk ty vůně vede velmi čistě. A pokud máte rádi vůni jehličí, tak mě se velmi osvědčila tahle ta vůně jedle od Milk Houseu zase v tomhletom provedení. Kdy ta jedle je opravdu taková ta ledová, jak když se projdu prostě zasněženou krajinou. Svěží vůně jehličí. Vůně, když si doma přinesu vánoční stromeček a chci, aby mi voněl, tak tuhletu svíčku si k tomu zapálit je úplně ideální.
to je další značka. Pak tu mám značku DV Home. Ta vypadá takhle krásně, já vám na ní chci ukázat i to víčko. Tohle to je kolekce Farmers. A je to jedna z posledních vůní, co se mi vlastně dostala od DV Home pod ruku. A vůně, která mi přijde k Vánocům, naprosto ideální a příjemná a moc oblíbená, a už jsem tu podobnou měla oblíbenou v Yankee Candle, je vůně hrušky a v tomhle provedení i jablíčka. K té, když si přivoníte, tak ona ze začátku je opravdu velmi cítit po tom jablíčku, té šťavnatosti, těch solubkách, ale ono se postupně rozvoní i do těch syrupových, medových tónů té hrušky. Krásně voní. Co se mi na tom líbí, je, že ten obal je bytelný a určitě slouží i k tomu, že si do toho zasadím nějaký sukulent a dám si to k dekoraci. A hrozně se mi líbí to víčko. Já už když jsem ty svíčky viděla poprvé, tak jenom kvůli tomu víčku mě zaujaly. A když mi přišly a viděla jsem, že to víčko v podstatě je přidělané šroubkama. A je to takový milý detail. Mimochodem ta svíčka se tím úplně nádherně otvírá. Skoro se divím, že až teďka, že na to dřív nepřišli nějací jiní výrobci, protože jednak to hezky vypadá a jednak je to příjemně funkční. A tohle to mi přijde, že je krásná vůně na Vánoce. Ale od toho DV Home vám chci ukázat ještě jednu vůni. A je to vůně ovesné kaše s jablíčkem a ze skořicí. A tahle ta vůně je taková sklidňující. Jedna zákaznice nám napsala nádhernou recenzi té vůně a já to asi nedokážu vůbec vyjádřit líp, protože ona o tom psala, že je to vysloveně vůně domácí pohody, takové toho, když se brzo začne večer stmívat a když se něco dobrého peče v troubě a celá rodina si sedne u stolu a prostě zažívá se taková příjemná rodinná atmosféra. Což k tomuhle času patří, tak to všechno splňuje tahle ta svíčka. Takže ovesná kaše s jablíčkem a ze skořicí. Taková sklidňující vůně. Ten vosk je sojový, takže ta vůně není nějak agresivní, netluče se a je opravdu velmi příjemná. Pak tu mám takovouhle zelenou krásku. Toto je značka Paddywox. Na té značce Paddywox je hrozně zajímavé, že oni mají hrozně moc rozličných kolekcí a když se na ty jejich vůně díváte a na ty jejich svíčky, tak často ani nevíte, že všechno spadá pod jednoho výrobce. Vosky v té svíčce jsou sojové a vůni, kterou jsem tady teď vybrala, je vůně jehličí a ona má v sobě i stopy žhavých vůně žhavých uhlíků, takže ona má takové kouřové podtóny. Není to žádná svěží borovice, není to žádná svěží procházka lesem. Spíš mi to evokuje takové posezení u krbu, kdy vedle mi stojí vánoční stromeček. Takže toto z té vůně cítím, co se mi moc líbí a moc mě baví, je i ten plecháček, který vlastně vám zůstane po tom, co se vám ta svíčka vyhoří a působí hrozně příjemně. A i jako dekorace na stůl si říkám, že je to zase něco úplně jiného a opravdu příjemného. Takže do téhleté vůně jsem se taky zamilovala. Tak a teď můžeme jít k dalším a na mě se tady směje trilogie od Woodwicku. Jaké vůně na Vánoce od Woodwicku chtít? Já mám nejradši lodičky, protože prostě vypadají krásně. To, jak vám hoří ten dřevěný knotek a jak vám hoří po celé té délce toho knotu, vypadá prostě nádherně. Tahle ta vůně se jmenuje Zimní girlanda a je to novinka roku 2019. A v téhle té vůni je cítit. Ve vrchních tónech je řadina, potom tam je nějaké jehličí a ve spodních tónech je bílý týk. Je to taková, řekla bych, kyselá, svěží, ovocnější vůně. Tak nějak jeden přes druhý přechází a jinak dobře vypadá. A jednak v jedné svíčce máte tři vosky, je to úžasný. Ale musím tady zmínit svíčku, která byla z loňska, ta se jmenuje Radostné setkání.
To byla novinka loňského roku a já jsem ráda, že ji tady mám i letos. Protože v téhleté vůni je granátové jablíčko, na spod jsou sušenky a ve středních tónech jsou je jehličí, myslím, že je to jedle. A oproti tomu radostnému té zimní girlandě je tahle ta vůně sladší. Takže pokud chcete trilogii od Woodwicku a nevíte, jestli si vzít radostné setkání, anebo jestli si chcete vzít zimní girlandu, tak ta girlanda je svěžejší a když máte rádi gurmánské tóny, tak to radostné setkání vám bude vonit, myslím, o něco víc. Tak to je Woodwick. Mimochodem, zůstane vám potom krásně po Vánocích i ta lodička, to sklo, které se i krásně hodí k dekoraci. A pak tu máme samozřejmě Yankee Candle. Já jsem se hodně snažila vybrat z Yankee Candle něco nového. Ale popravdě mi to moc nejde. Takže to, co je podle mě od Yankee Candle prostě nejlepší vánoční vůně za těch, já nevím, 7 let, co tuhle značku znám, je stále věnec červených jablek. To, co vám tady ukazuju, je tumbler se dvěma knoty. Je to vánoční kolekce, je to vánoční edice toho skla pro rok 2019 a ta vůně zůstává stejná. Takže pokud neznáte, je v tom jablíčko, jak ta šťáva, ty jablečné slupky, je tam skořice, je tam zázvor, je tam svěžest a hřejivost a sladkost. Já neznám moc lidí, kterým by vůně věnec červených jablek nevoněl. Já to hrozně ráda dávám i jako dárečky a myslím si, že v tomhle provedení i s těma dvěma knoty, když to zrovna třeba někoho z vás trápí, že nechcete čekat, než se vám na té svíce udělá jezírko, si myslím, že je dobrá volba. A navíc si myslím, že bude hezky vypadat i na vánočním stole. Od Jenky mám ještě jednu svíčku a je to balzám cedr, což je taky vůně, která je už z předchozích let, není to novinka a v téhleté vůni se mi zase prostě líbí borovice. Líbí se mi tam cedrové dřevo, kouřovost, ale zase na druhou stranu je v tom taková svěžest a to je opravdu ta vůně, jak jsem říkala i u toho Milk House. Toto je vůně, kterou si zapálíte doma, když přinesete domů vánoční stromek z toho lesa a chcete, aby vám to vonilo doma jehličím. Tak tohle je ideální volba. Zase v tomhletom provedení velkém, co mám, ta svíčka má dva knoty, takže se nemusíte bát, že by vám nějakým způsobem dělala dlouho jezírko. No a u Yankee, protože já pořád značku Yankee Candle vnímám jako tu, která naučila lidi v České republice kupovat dražší svíčky a dopřát si, tak jsem se rozhodla, že je dám teda tři vůně a tu třetí, kterou tu mám, je jedna z letošních novinek roku 2019 a to je Candlelight Cabin, to je vlastně chata ozářená svíčkou. Yankee Candle má čtyři novinky plus nějaké limitované edice, ale mě tahle ta vůně z těch všech přišla asi jediná jiná. Ono totiž v téhleté je cítit koření, dokonce podle pyramidy je tam i černý pepř, který je afrodiziakální. Ale já v tom cítím spíš borovici, cítím v tom takovou tu kouřovost a Yankee nemá dost takovýhle vůní. V podstatě moc kouřových vůní od Yankee Candle nenajdete, takže pokud chcete něco takového jiného, parfumovaného, takové jakoby venkovského, opravdu jak tu horskou chatu, zažít tu atmosféru. Myslím si, že tahle ta svíčka je moc dobrá volba k vyzkoušení z těch vánočních novinek, které Yankee Candle má. Velmi blízká značce Yankee Candle je Village Candle, proto já si sáhnu sem. A Village Candle, tam jsem si vybrala dvě vůně. První vůně je Home for Christmas. A dřív Village Candle měly skleněná víčka, opravdu se velmi těžko rozpoznávaly. Dneska už dělají ty víčka taková, plechová, takže už víc poznáte, že kupujete Village Candle a nekupujete zrovna Yankee, navíc má dva knoty. A tuhle vůni jsem si na Vánoce vybrala proto, že navzdory tomu, že má zelenou barvu, tak prosím vás nevoní po jehličí, ale voní tak po tom vánočním punči. Voní v tom rozinky, kandované ovoce, samozřejmě skořice tam musí být.
takové to příjemné domácí posezení. A pokud nevíte, tak viličkem doma určitě parafín ve složení. A od viličkem doma mám ještě jednu vůni, která se jmenuje zimní klementýnka. A v téhleté vůni je pro mě moc oblíbená mandarinka. A ona ta mandarinka je ovocná, je kyselá a je taková, cítím taková jako pocukrovaná. A v lehce, když tu vůni budete delší čas pálit, tak tam ucítíte i takové ty stopy jehličí. Ale je v ní taková lehkost a pro mě je to ideální rodinná vůně. Má dva knoty, rychle rozpustí vosk a ta vůně není přes příliš výrazná, což si myslím, že vůbec není na škodu, protože ne každý z nás potřebuje, aby ty vůně, které si doma koupí, byly prostě intenzivní. A když mluvím o té intenzitě, tak asi jednu z nejintenzivnějších značek, kterou jsem za těch 10 let, co se zabývám bytovými vůněmi, poznala, je značka Ghost Creek. A Ghost Creek dělají podle mě nejlíp vůně jídelní. Jejich nejlepší vůně jsou podle mě jídelní. Mají dva knoty. Jsou opravdu velmi, ale velmi výrazné. Jsou tak výrazné, že když tu svíčku palíme u nás ve zlínské prodejně, máme otevřené dveře a vedle paní má vynikající cukrárnu, tak si myslí, že ta vůně se line z té cukrárny a ne tady od nás. No a já jsem si z vánočních vůní vybrala koláčky a mléko. Což je vůně, nádherně vypadá úplně asi stejně, když vidím ten koláček od toho Santy na tom obrázku. Je tam hořká čokoláda. Je tam karamel, je tam v tom vanilka, takové to čerstvě napečeno doma, útulná atmosféra a v tomhle případě lehkost, ale když si ji zapálíte a otevřete okna, tak si myslím, že sousedé si budou myslet, že opravdu jako pečete před Vánocema, i když bude třeba začátek prosince. A ještě bych vám chtěla od Ghost Creek ukázat jednu vůni, která mě moc baví. A to je pekárna na severním pólu. Tahle ta vůně je hodně podobná vůni koláčkům a mléka. Ale v tomhle provedení je ta vůně ještě víc karamelizovaná, je těžší. Stejně jak barva toho vosku. Já kdybych si poprvé k té vůni přivoněla a nevěděla, jak se jmenuje, tak v ní cítím tu čokoládu a cítila bych v ní i rumové pralinky, takové ty perníčky rumové. Tak přesně tak tahle ta vůně voní. Je to vůně opravdu pohody, napečeného cukroví a když si ji doma zapálíte, tak opravdu do velké místnosti a otevřená dveře okna, dveře do všech pokojů, protože prostě ta vůně je opravdu silná, tak buďte na to prosím vás připraveni. No a myslím, že mám skoro všechno, až na jednu značku a jednu vůni, kterou tu mám, a to je poslední, a to je Kringle Candle. A vůně, která se jmenuje Cozy Christmas. Je to vůně útulných Vánoc a tohle jsem si vzala naposled proto, jednak ten vosk je parafínový, je teda nebarvený, je bílý. A v téhleté vůni je podle mě od každého kousek. V té vůni najdete jehličí, najdete tam ovocné tóny, toho jablíčka, kandovaného ovoce, najdete tam i trochu skořice. Je to takové spojení, určitě je jemnější, není přes příliš výrazná a pokud nevíte, jestli si máte zvolit vůni jehličí, vůni jablíček nebo vůni skořice, tak v téhleté svíčce máte všechno. Tak, myslím si, že jsem to probrala všechno. Tak toto je můj vánoční výběr vánočních vůní ve svíčkách. Teď v předvánočním čase, když je v podstatě kolem schon, tak doufám, že nenechte se žádným tím schonem prostě pohltit. Zapalte si jakoukoliv vůni. Já vám garantuju, že z těch, co jsem tady vybrala a sama jsem si vonila, mi skutečně přerostly k srdíčku a tu radost a ten klid
té pohody předvánoční jsem měla, tak vám ze srdce přeju, ať i takovou předvánoční a vánoční pohodu máte a ať už dostanete na Vánoce jakoukoliv vůni, tak vždycky je to určitě s radostí a s láskou a přeju vám, ať vám o ně dělají radost stejně jako mě. Ahoj!